prostě jak ta kapela mládne, tak se cítí na těch 20 a slaví 20. narozeniny. A slaví je na Přelouku a děkujeme moc, že existuje hospoda Pančava. Hospoda Pančava, ve které se zpívá i hraje, nejenom když mají mladé kapely, mladých 20 let. Já bych chtěla přivítat všechny přátelé, kteří přišli s Lindou to výročí oslavit. A myslím si, že první necháme zaznít muziku. Spadla mě žarlička z raného koníčka, ode mě ju milá voda. Já musím mašírovat, ode mě ju milá voda. Já musím mašírovat. Dnes Lindu primuje Staňa Škubal a možná, že nevíte, jak on vlastně k té kapele Linda přišel. Je takový hezký příběh, tak si myslím, že bylo škoda, aby tady nezazněl. On takhle Staňovi Škubalovi zavolal jednou nějaký pan Bublík. A Staňa Škubal tehdy bydlel v Uherském Brodě a jediný bublík, kterého toho jména znal a dokázal si ho nějak ztotožnit, tak byl šéf Telekomu. A protože v té době ještě nebylo úplně běžné, že by každý měl stacionární linku telefonní,
natož teda mobilní telefony, ty byly úplně v plenkách, tak se obával, aby zase jako nebyl v nějakém pořadníku a čekání na telefon, tak se vyladil do vlídnosti, když teda mu zavolal ten pan Bublík a chtěl, jestli by nevzal primování kapely. On to vzal a šel s kapelou na hračku, či na námezdné hraní pro zábavu do koliby u Černého medvěda. Jenom kdyby tady nebyl nějaký folklorista, tak vysvětluji, co to je hračka. No a od té doby už ke kapele nějakým způsobem patřil, přilnul a zůstal s ním. Ještě abych podotkl, že ten pan Bublík to nebyl nakonec ten pan z toho Telekomuna, ale byl to úplně jiný Bublík, který, když jsem tam přišel, se ke mně vyřítil takový mladý student a říkal: dobrý den, já jsem vám telefonoval, já jsem ten Bublík. A já jsem si říkal, no tak, bohužel. A tak nakonec. V Americe. Takže ten pan Bublík, to byl Jan Bublík, tehdejší basista kapely, který byl vlastně takovým organizačním prvkem a jeho jméno tady zazní ještě vícekrát, protože ten do kapely přivedl ještě další lidi. No a Pláně Lata se teda držela Valašska a se Staňou Škubalem od Valašska pokračovala směrem na Slovácko, protože repertoár, který sebou přinesl Staně Škubal, byl z Brodska, ze Šumic a kapela se postupně posouvala výrazově zpěvem, krojem i nápoji směrem i životní filozofii směrem na Slovácko. Takže teď bych zase nechala zaznít nějakou muziku. Pokowane
Dalším hostem Lindy bude Vlada Nejeschleba a ten právě dokazuje, jak je Linda tvořivá kapela. Linda se připravovala na koncert 20. výročí poměrně dlouho. Vlada Nejeschleba včera přišel na zkoušku. Já bych očekávala, že když někdo je pozvaný na výroční koncert, tak si vybere něco z repertoáru té kapely, nejlépe něco, co je zaznamenané na CDčku, pokud možno zrovna tu píseň, co tam zpíval. Vlada Nejeschleba přišel, a to znáte? No tak po chvilce váhání, nikdo neznal, tak proběhlo přesně tady to jazzové muzicírování. Čili primáč přehrál, ostatní vytvořili harmonii a výsledek si můžete poslechnout. Já jsem pevně věřil kvalitní muziky. Na horách, na dolách, srna vodu pije, nešťastná hodina, žena muža bije. On klečí u dveří a ženu svou prosí. Ženíčko, nemíň mě, už já budem lepší. Vidíš, co máš dělat. Zapomněl jsem doma gatí, košulenku na úvratí, teď nosím domů jít, bude mě ženatý. Jaká by to ať byla, ty mi žena muža byla, ach Bože jediný, snad musím z dědiny. Ach Bože jediný, snad musím z dědiny. Takže host číslo 1 odezněl a host číslo 2 jsem s dovolením já a poprosila jsem, jestli by si se mnou Jarda Kolečkář nezaspíval duet z muzikantských lidí. Však si moja milá, a jak rozmarína. Malá
3 generace kolečkářů vám teď zaspívají písně z Kyjevska. Děvčice Zvonice působí pod společenským vedením Broňky Zeringrové, společensko-uměleckým. Broňka Zeringrová má silný magnetismus, přitahuje k sobě všechny, kteří umí aspoň trošku ještě zpívat. A dneska ten její magnetismus není tak úplně silný, protože se léčí, takže se omlouvá a děvčice Zvonice se dnes připraví a
představí bez ní.
třeba, abyste si s vámi Bavíte se? Já doufám, že se bavíte, protože cymbalová muzika Linda vznikla jako kapela pro zábavu a jí pořád ještě baví ostatní i sebe. A to není úplně malý úkol někoho rozveselit, když mu jako není zrovna na světě úplně nejlíp, anebo prostě jenom rozveselit nebo pobavit. To nejsou úplně jednoduché věci. A proto si myslím, že by bylo fajn, kdybychom si připomněli aspoň ty dlouho sloužící muzikanty cymbalové muzice Linda, kteří tady nejsou, nebo lidi, kteří byli nějak spojení s muzikou Linda, nejsou tady, protože nemůžou, nebo jiný důvod. Patří se určitě vzpomenout Janka Rokytu, který byl režisérem nahrávek Lindy a poslouchá z hudebního nebe, jak se jeho osobní vklad do kapely úročí postupem let, když je teda ta 20letá krásná mladá kapela. Je to Michal Minář, který má dnes vystoupení se svou aktuální hudební formací a omlouvá se, všechny zdraví, který byl vlastně prvním primášem Pláňavy před Lindou. Je to Honza Bublík, basista, který dnes žije ve Spojených státech ve Wisconsinu a jeho personální politika tu kapelu vlastně založila. Je to Jiří Zaora, cymbalista, který odešel nejdříve z kapely a pak z tohoto světa, ale určitě ji poslouchá dál. Je to Jarka Šimková, Míra Juračka a Zdeněk Jakeš, kteří zdraví z publika. Je to Laďka Hetmerová, která kolíbá děti pod novým příjmením Tomáš Píková. A konečně podrobný seznam všech, kteří prošli kapelou Linda, je na vašich stolech, sestavil ho Robert Němeček. Já jsem ho jenom vytiskl. Takže sestavil Staňa, vytiskl Robert a oba společně by byli rádi, kdybyste jim ho eventuálně doplnili, protože to ta mladá kapela 20 letá, tak už si třeba úplně všechno nepamatuje. A nesmí se zapomenout ani na členy All Stars Hradišťanů z Uherského Hradiště. S nimi se Linda často ocitala pod vlivem špatně. Linda byla často pod jejich vlivem. No, prostě bylo to jakési vzájemné ovlivňování. A ten vliv si připomeneme poslední sadou, která zazní v té oficiální části večera. Takže prosím. Kořálko, kořálko, pěkný zjedná zem máš, kdo zadra napije, kurážu mu dodáš. Pil jsem já kořálku, pil jsem já pálenů, co mě ju donesla, byla pod halenu. Co by mě hodila z barevně do ženy.
že jste oslavili s Lindou 20. výročí založení kapely, hráli a zpívali vám, vezmu to od konce, Jarda Kolečkář, poděkovat a popřát celou rodinu fotbalových. Protože ať jsme nebo ne, tak prostě Linda s Asmím Silou, já jsem s ní vyrostla, jsem za to hrozně ráda. Doufám, že za další 20 let se ještě. Jsme taky rádi.